Dámské kožené kalhoty Laura z kolekce na zem 2011 jsou vyrobeny z lehké, měkké a příjemné kůže v kombinaci se stretchovou kordurou. U barevné varianty White je použita hovězí kůže o tloušce 1,1 až 2 mm, varianta Black je z jemné kozí kůže o tloušce 0,9 až 1 mm. Kalhoty mají mikropočívku ze 100% polyesteru. Kalhoty mají praktické dvojité zapínání na patent a háček, zip na spojení kalhot s bundou, dvě přední a dvě zadní kapsy. V oblasti kolen jsou použity stretch panely pro větší pohodlí. Kalhoty obsahují výmatelné CE kolenní protektory. Dámské kožené kalhoty Nazrun Laura jsou dostupné v barevných variantách White a Black, a to ve velikostech XS až 2XL.